Sí, yeah, bueno, ya yeah, bueno, eso sí. Yo me alegro. Podľa mňa neviem, kto jedno, jeden z kúku. Uši. Já nevím, ale proč to není slyšet. Tak to je to hlavně, že neslyšíme, že? Ta hra je pojebaná normálně, fakt. Ty vole. No já jenom mám mutnutý. Nemám. Jsem místo toho měl postavit asi jen 4. Tak už to mám odemčený Miláno, toho biohazarda. No ty vole, teďka už to slyším, konečně. No. No, máme to, mám to odemčený, kámo. No tak to je za ten... No, tak to si dal ten finish asi. Tak já ho možná dal třeba v multiáku, víš, a nevím to. Možná, že jo. Možná já hodně multiák, možná jsem ho dal v multiáku, no. Ty si musíš jako odemknout tu... Jo, máš pravdu. Asi jo, no. Tak jste tam měli Deferor? Ne. Ne, ne, my jsme právě mysleli, že končí převolí, že se nás ne. Ne, ne, nám to bobom hodilo Deferor. To vyhodilo nás. Ale aspoň už ten Deferor udělali tak, že ti nespadne pomalu celý komp, hola. Jo, to jo, no. Spadne ti jenka. Nebo jenom do lobby ti to spadne. No, aspoň tak, vole, že to nemusí celý spouštět, vole. Hopla. Nalutit tu banku, pak bych vzal tu helinu a šel bych dělat stronghold. OK. To zní jako plán, ty vole. To zní jako plán, ty vole, Maty, opravdu. To se lagí jako prase. Dobrý. Už dobrý. A na ten se 50, no, 40. Nemám zbraň, kámo. Tady je auk. Cíky si hunted. Jdem na tu budovu teda. Můžeme.
Questa. Jdem? Jo, jdem. Jako, že jsem opravil sluchátka, ty vole, slyším zvuk. Bedny, vole. To se mi ještě. Někdo vodlík s hlinou. Koupím kámo UAVčko, asi jo, ne? Co tady? Co tady? Kámo, co se jmenujem, jo? Pozor, jo? Tady, označili to. Nahoře, nahoře. Je down. Tady jsou oči, tady, pozor, záda. Je tam sám? Tak já mám, jeden úplně na hře, jeden úplně na hře. Ne. Kurva zrédo. Kámo, to je v píči. Já tam nemůžu jít pro tebe, kámo. Tam stříze z hora ten borec. Tam se nedá jít, kámo, tam se tam nemůžeš jít. Co bys řekl, bro? Ty vole, cože? Ticho, prosím. Oba byli dál, ne? Jeden, jeden. Až odprve. Google je baťo, vidím. Jo, je přijím po tebou. Dva. Píči, kámo. Vyšel do prdele a kupnu mi někoho, je to. Ať se no, zkusím. Je tam smoke a kup někoho. Vezmu tam, vezmu napravo. Já ho viděl, já ho viděl. Jo. Ten vlevo je tam furt. Kurva. Jdu do piči někam, kámo. Běž moje na shop někam. Označte mi shop, označte shop. No, tak tam asi ne zrovna.
Já mu tady moc na výběr nemáš, ty jsi musel sem. Já skočím pro to zpátky. Tady ten čo myslí, že ne? A vůbec ne. Jsem prvního. Je mě týpek. Tady. Jak se cítíš? Já nevím. Tak to vyžár. To vyžár, jo. A nemám ARko, ale. Nebo mám, ale bez nabíjí. Je u tebe pořád, jo? No, někde tam vzadu je v kůči. Dva, tak co je? Je to zamrdaný svý. Kastu. Málo zbraně, dobrý. Jste na Discordu, že jo? Chuligán. Jo, my jsme na Discordu, no, jo. Máš to tu. Kurva, já ti budu chci říkat, že mají týpka před sebou, vole, on je to noček, vole. A jak tě spektím, tak to nevidím tu jmenovku, ne? Já
tu věž tady nahoru? Kolik máme? Trojku. 1350, ne? Fire mission. Target marked. Order strike jako vyjebat, vole, jinak tady peníze nenajdem, vole. Do piči. Kam jdem? Furt to předu. Azor. Zatím ještě nezběhl. Což píče, kámo. Tady u toho shopu by mohly být prach. Já mám ty prachy, ještě k sobě. Říkej, že tady prostě nejsou peníze. Ne, nic, vole. Znám mrtkovina, ty vole, ty vole. Odkaď, odkaď. Ne. Vůbec nevím, vůbec. Pravo je, podle mě. Tady. Nabijím. Jeden u mě minus. Tady, tady, tady. Šubi. Teď nevím kde, kámo. Ruka zahra. Kde? To bočky, kámo. To jsou bočky. Na ně mrdni. Takže tam u sebe, u sebe, kam, u sebe! Tady no, přesně tady. Kamu já jdu vylučit. Nemá nic. Jo, my tady můžeme udělat ten stronghold, kamu, to bychom mohli. Hm? Nevidím nic. Ty píč, já jsem nahý.
Už i to je vin, to je jasný. Jo, jo. Prvnou může hrát s tebou, ne se mnou, ty vole. Se mnou ne, vole, kámo. No, jsme v klidu, dobrý, jsme v saveu. Jde pošlu, že? Ne, vláda! Ty vole. Oni budou chtít taky. Tam mám airstrike. Yeah. Oh. Dejte jo, airstrike máš. Teď máš pinzo, vidíš tu. Ku mně. Na dva lidi. Dejte mu shop, jo, on před sebou je. Tady ještě bude bílá bedna. Máš na tři, vole. Kaos Moskva, ty. Kurva. Měl jsi tam? Ne, asi ne. Šok, to je napínavý jako kšandy, kluci. Zkus, no, můžeš koupit všechny a... Oni tam půjdou. Jestli tam smoke a nakupuj. Kup Vivo, jestli máš prachy, kup Vivo. Vivo si ne. Děkujeme, Maty. Je bude co? Dva tam jsou odzatím. Nemám gunu zatím. A jak je minus jeden. Tady u mě zbraně, pojďte si. Tady pojďte. Ne, já jsem dostal, vnitř, je tady je u mě vevnitř, do píči. Je ve schodu, je ve schodu. Je v dýmu, kde jsou ty zbraně? Jo, tady, nahoře, aha. Kde je? Dole vevnitř. Vyběžel jsem dva. Máte je? Mají tam airstrike, ne. Furt tam budou kamo ve vnitř. Jste na mě. Dostal do modrých. Tak tam jen, tam jen. Dva. Dva. Ty píčo, cože? Airstrike. Co tam zalezní mezi regálama? Dva jenom. Zkus mě. A bacha, můžou jít tudy, jo? Ty vole, jedno jsem zabil. Já taky. Jdi domů ty, já už to s tím, ale vylezu. Dík. Jo. Ani hovno, ani hovno. To dáš, skoč tam rybičku.
Zádo, zádo, zá. Dobrý, no. To slyšel až pozdě. Zkusme, zkusme. To. Ty píčo. Uda. Čurin, ty vole. Skočím. Jsou tři, kámo. Skočím.